Červený traktůrek. Malý traktůrek jezdí po poli, při jeho práci ho nic neskolí. Malý jak brouček, silný jak medvěd, malý traktůrek už jede. A Standa je jeho kamarád, se Standou jezdí rád. Malý traktůrek už jede. Malý červený rocker. Výborně, Stando, a tuhle bednu dáme sem. Dobře, pane Jonáši. Hehe, řekl bych, že se červený traktůrek na ten váš koncert těší. Jsem rád, že budu moci udělat také něco pro vesnici. Možná, že budete mít i fotku v novinách. A co vlastně pak uděláte s těmi penězi za vstupenky? Ano, no víš... nuže do práce, Stando, ty věci si na pódium asi sami nedoskáčou, že? Omluv mě, Stando. Haló? Cože? Ale já to přece... No, počkejte! Poslouchejte mě! Haló? Tohle je katastrofa! Špatné zprávy? Oni to odvolali, ta kapela vzkázala, že na můj koncert nepřijede. No tohle, všechna ta práce byla k ničemu. A moje milované penízky v čudu. No nejspíš to asi začnu zase všechno nakládat zpátky do červeného traktůrku. Počkat. Slyšel jste Rudolfovu skupinu? Vsadím se, že by pro vás koncert odehráli. Ale oni nejsou tak dobří jako ta skupina, co měla přijet, že ne? No ale spoustu lidí odtud by si je určitě přišlo rádo poslechnout. Tak dobře, Stando. Uvidíme, co mi na to Rudolf řekne. Ahoj, Stando. Ahoj, červený traktůrku. Ahoj, Nikolo. Je tu někde Rudolf? Myslím, že tohle byla odpověď. Našel starý generátor na vrakovišti a snaží se ho celý den zprovoznit. Nějak se mi to nedaří. Myslím, že je motor v háji. Rudolfe, jak by se vám s Nikolou zamlouvalo odehrát koncert? Cože to? Pan Jonáš chtěl pořádat ve své stodole koncert. Jo, to vím, koncert. Moc se na něj těším. Ano, jenže ho právě nechali pěkně ve štychu. Řekl jsem mu, že byste možná mohli vystoupit vy. Já? My? Teda, to by bylo skvělý, Stando. Jo, rokující Rudolf a jeho smečka to znovu rozjedou. Ví to už Hugo? Ne, nejdřív jsem se chtěl zeptat tebe. Tak za ním můžeme zajet společně. Teď mě něco napadlo. Slyšel jsem, že pan Tauber prý hraje na klávesi. Toho bych se chtěl taky zeptat. Jasná věc. Takže... Jestli pak to půjde k sobě... Pane Jonáši? Pardon, já vás neslyším, ten řev z beden je děsný. Vítě Pisálek z časopisu Ahoj. Prosím? Řekl jsem z časopisu Ahoj, přijel jsem udělat pár fotek. Fotografovat? Mě? Ale jistě. A také si můžete udělat fotky z koncertu. Ano, takže mohli bychom zatím udělat pár snímků stodoly, než dorazí davy lidí? Ano, samozřejmě, pane Pisálku. Jen foťte. Doufejme, že je Hugo doma. Hugo, jsi v pořádku? To je dobrý. To se mi ulevilo, protože tě potřebujeme na koncert pana Jonáše. Mě? Ale... Tak honem postav uličníka zpátky na kola a já ti všechno vysvětlím. Takže a v kolik hodin dorazí kapela, pane Jonáši? Tak kapela říkáte? Přesně tak, kapela. Ta kapela, co bude hrát dnešní koncert. Tahle kapela! Ano, budou tady každou chvilku, aspoň myslím. Nechcete si zatím vyfotografovat farmu, Víťo? No, ano, tak dobře. Státy bude roková hvězda! Je! Pojď, Stando, musíme zkoušet, na co čekáme. A vaše klávesy? Ano, nechal jsem se unést. I kdy přesně k vám má ta slavná skupina dorazit, pane Jonáši? Asi to ještě chvíli potrvá, jo. Počkat, tohle vypadá jako skupina. Tady na mě, tvařte se jako rockeři na broušeně, to je ono. To je nikdo. Teď je nefoťte. Nikdo?
raz, dva, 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 raz, dva. Řekl bych, že ten můj koncert bude mít úspěch, Stando. Až na co, pane Jonáši? Mám tu fotografa z časopisu Ahoj. Myslím, že bude poněkud zklamaný, až zjistí, že tady není ta slavná skupina, co tu měla být. Já zase myslím, že bude v pohodě, až uslyší rokujícího Rudolfa a jeho smečku. Vidíte? I červený traktůrek si to myslí. Ano, Stando? Neměl by se už červený trakturek vrátit na tvoji farmu? Až začne koncert, nebude pro něj ve stodole místo. A co potom? Co? Vy chcete... Přesně tak, Stando. Mohl bys ho odvést? Šup, šup. Pojď, červený trakturku. Raději tě odvezu domů. A tvůj táta hraje v té skupině? Jo. Výborně, pane Jonáši, je čas nafotit kapelu. Ano, chystal jsem se vám říct, že bych chtěl ještě pár foteček s mým krásným traktůrečkem. Místní farmář rozehraje vesnici, jasné? Omluvte mě. Tomáši? Tomáši! Co pak, strýčku? Mohl by se na chvíli místo mě prodávat lístky? Dobře. Nervózní? Kdo já? Nervózní? Nikdy. Tak jo. Raz, dva a raz, dva. Je to fun a mám vás rád. A celý den se kolem vás já točím rád. Já jsem totiž z garáže a mám tam benzín. Výborně, pane Pisálku, jen foťte. Trošku dozadu, pane Jonáši. Ještě dál. Ještě trošičku a ještě. Garáž. Co to je? Co se to děje? Někdo vypnul elektřinu. Proč to nehraje? Pan Jonáš určitě nechtěl být zlý červený traktůrku. Rudolfe, Nikolo, já myslel, totiž neměli jste být náhodou na jevišti? Jo, to měli. Představ si, že pan Jonáš a jeho modrák přerušili elektrické vedení. Bude trvat věčnost, než se to opraví. Poslal nás pro tebe, aby zase uklidil celou aparaturu. Už ji nebudeme potřebovat. No, ale to je opravdu hrozné. A přitom jste byli tak sehraní. Jo. Co je to tu najednou za hluk? To vypadá na ten starý generátor, co jsi našel, tati. Generátor, ale jistě. Ten nám vyrobí dost energie pro koncert. Ale ne, to nepůjde. Už jsem to zkoušel, nefunguje. No, tak to můžeme zkusit znovu. Třeba ho opravíme. Dobře, vyzkoušíme, jestli se nám rozběhne. Vidíš, říkal jsem to, nefunguje. Určitě musí existovat způsob, jak z něj tu elektřinu dostat. To je ono. Ještě pár centimetrů. Teď propojíme červený traktůrek s generátorem. Tady, hotovo. U nás taky. Dobře, červený traktůrku. Jsi připravený to rozjet? Stando? Rudolfe? Co se to děje? Elektřina... Vypadá to, že se váš koncert nakonec uskuteční, pane Jonáši. Standa, červený traktůrek opravili generátor. Úžasné, ještě jednou a další. Tentokrát z profilu. Tak, pěkné. Moment, vy nejste ta kapela. Ne, kámo, my jsme rokující Rudolf a jeho smečka. Ta kapela to zrušila. Omlouvám se. Nechtěl jsem vám to říkat, protože... protože... No, tohle je ohromné. Ano, to vím. Měl jsem vám to říct předtím. Ohromné? Mnohem lepší příběh. Místní skupina zaskočila na poslední chvíli. Něco ve smyslu show musí pokračovat. Pane Rudolfe, mohli byste? Mohl co? Něco hrát, no. Cože? Ano, samozřejmě. Je tady rokující Rudolf a jeho smečka! Moc nás těší, že jsme tady a první píseň bychom rádi věnovali tomu, bez něhož by se dnešní koncert vůbec neuskutečnil. Malý traktůrek jezdí po poli, při jeho práci ho nic nescholí. Malý jak brouček, silný jak medvěd. Malý traktůrek, jede! V českém znění Michal Michálek, Eva Miláčková, Pavel Vondrák, Zuzana Skalická, Bohdan Tůma, Radovan Vaculík a další. Překlad Jakub Mašek, Petra Martincová, zvuk Jan Neskusil, produkce Helena Bendová, dialogy a režie Daniel Tůma. Českou verzi pro KM Records v DV Agentu